Vítám vás vážení diváci u nového videa, dneska si ukážeme nová SR do Training Simulatoru, jdeme na to! Takže konečně tady video z Train Simulatoru a dneska se projedeme, jak asi už vidíte, na trati 140 s novými SI. Dvě novinky, které se strašně oslovovaly, že tak řeknu. Trati 140 je udělána z chybu do Chomutova, krásný úsek. Už jsem si ho párkrát projel, ale rychlosti si ještě nepamatuju, že tady budu trošku tápat. No a zároveň máme krásná nová SA. Dneska jsem vzal na to 83. Sice je to Neighbortu, ale mě to extra jako nevadí. S LS06 se budeme srát indy. Kterou má většina ostatních. Tak, zapneme automatiku, tady 50. Ještě. Tak, dobrá. Ten máme, takže no cajk. Dobrá, takže dneska jdeme teda s novým mesem. Je to udělání daleko líp, než samozřejmě ty starý, co se týče zvuku, všeho. Pískem. Veře se zavírají, tak jeden. Ty zvuky jsou samozřejmě jako biblický, jo, jsou nádherný, krom teda zvuky brzdy, no, to se trošku potom jenom vyvedlo. Ale o tom dám vědět. Já se říkám, že jsem chtěl jít v osobák a ne rychlík. A točit to video s osobákem, aby jsme si brzdili. No tak pojedeme s rychlíkem a budeme brzdit i tak, řekněme, že pojedeme mimořádný vlak. Máme 6 vozů, takže to bude docela zábavička od něčeho brzdit. Tady 40 a 50, co tam je? Tam ta pětka? Nebo tam není pětka? Takže další stanice Tršnice. Hezká stanička, taková malá. Vlevo tady cesta do Františkovu lázní, a samozřejmě po pravé straně jsme měli depo. Chebský. Teď ten zvuk, to je on. To je jako hezký zvuk, ale když jedete okolo betonu, tak potom, když jako jste vedle ventilátoru, ne, na stanoviště, jako na stanoviště začnete brzy, jak vám to udělá hezký zvuk a slyšíte vlastně ten vysoký zvuk jenom zvenku. No ale tak, já to nějak neřeším, jsou ty zvuky krásný. A to schodím. Tak jedem. To je už 90. A razdíme, takže. Co se týče modelu, je tu funkční skoro všechno. Dožený funkční rychloměr, to bych třeba jako neřešil. Vysílačka to, co to umí, to nám potom jako mě upřímně stačí. Tady tady zkouce to shodíme, nebudeme to dražit nějak extra max. Když se na to rozjede samo. A to, co je tady pro mě samozřejmě na brzdu špatně, Pershingy to uměli starší verze, teď už to nemí nic, tak to je to, že se nedá dobře dělat paketákem, že musíte ručo, že se nedá udělat ta taktika, dá to do výkonu a do péčka, aby to odbrzdovalo a zároveň zaparkovalo, no škoda. Bohužel, co se dá dělat, já to přežiju, a jinak je to jako fakt udělání pěkně, tak tady máme vypínačku, co, super, tak stáhne jsme tak, teď nám to napíše nestáhli sběračů, nějakých 6-10 sekund by to měl psát, kvůli pulzům. Bajvočko teda samozřejmě těch 10 sekund, já to nepočítám. Prostě dokud vám to píše nezvedli sběrače, tak nemáte zvedat sběrače, to je myslím pochopitelný pro každýho. Možná tady 115, jo. Tak tam dáme kilečku, ten jsme tak nakopnem. A tady 105 a zase 90, to je skvělý. Tak jako skvělý, když tady jsme to, jo, zrychlete se na 190, na 105, aby se mohli brzdit na 90. Tak, přebrzdíme to EDBčko na těch 90. Tady ten zvuk už ten druhý, co teď vlastně naskočil, ten už je ten jako normální. A to první, tohle strašně vysoký, mi připadá, že dělají 5 SA. Ale normální teda jako úplně nevím. Tak, zastávka Tršnice, tak snad se sem vyjdeme s těma 6 vozama. Bude docela zábava, jinak samozřejmě do méně rychlých tady nestavím. Kdo tady projíždí, stavím jenom osobáky. A PESA se tam vyjde celkem jednoduše. Tak, a už trošku přibrzdím, až to ESO brzdí natolik dobře. Ono má takový fáze, ono teď moc nebrzdí, teď to trošku přibrzdí, to nevím, co se zatne a brzdí to jako kráva.
A to tam nemá moc navrženo, půl baru. Tak to povodíme. Ale to tady je natěsno, jsem to jednou s těma šestivozama stavil. Tak, M, odbrzdit mašinu. No, budeme tak, jestli jsme to nepřeli jako první vůz, tak co? Akorát, úplně přesně, leďte. Úplně přesně jsou mašinkou to. A teda co si budeme, trošku jsem si říkal, že to bude jen tak. A zaparkujeme to teda samozřejmě, už mi nefunguje ta parkovačka. Brzdíme, tak, tam byla 70. Tak, tady máme 70. Dveře se odírají, tak jedem. Do té další zastávky jsme se teoreticky taky měli vejít. Ta taky není nějak extra jako těžká, nebo teda krátká. Osmě jako všechny jsou tady dlouhý, jo. Tak přece jenom se tady jezdilo, že jo, ještě před rokem a něco se soupravama plecháč plus 4 vozy, že jo, spíš nějaký do Plzně. Takže jako ono plus 2 už to není takový rozdíl, no jenom nějakých 60 metrů, to je drobnost. To asi mi nějakých 55, no to asi bude. Tak. 70 a 115, ano. To, co na té mapě je špatně, je to, že ve každé stanici si musíte stavět vyhybky. Že fakt jsou v každé stanici udělané tak, abyste si to museli tu vlakovou cestu postavit. Že to není jako třeba, nevím, na Kladském pomezí, když pojedete, tak z 90% dojedete, protože všechno je na volno. Tady není, ne, tady prostě každá vyhybka je skoro udělaná jakoby proti vám. Když to tak řeknu, to znamená, tady byla přehozená nad sem do téhle vedlejší, tamhle zase byla do prdele. Já ho skoro všude do prdele, jako přehozená obráceně, než vy chcete vlastně. Pro ten směr, ale z druhé strany to platí, takže... Ale tam zamku 120, jasně, a potom je, myslím, taky nějak 90 nebo 70 před tou zastávkou do oblouku. To mám ještě všechno podchyceno, jo, to se, jako nemyslete, že úplně nevím. Tak to rozjedem. A 90 bude do Nebanic, jasně. Potom už asi bude Kinčperk nad Ohříně, myslím. A bylo to Dašnice, že? Ne, počkej, tady je, bude. Jo, bude Kinčperk, jo. Tak si to myslím správně, tak schodíme to, ať se nám to už trošku klesne ta rychlost. Tady stejně už byla cedule, že bude do vlastně 80, že to byly pro špalky, že jo. Máme samý kotouče, takže my jedeme podle horních rychlostníků. Ta rychlost nám se na 90 úplně nespadne, no ale to co se dá dělat. Tady teda to budu muset přepřežit trošku. Ručo. Dostatka je tamhle vzadu před tím obloukem. Pokud to zase protáhneme, fakt já nechci, bychom se sem vešli jinak. Myslím, že asi jsem celkem v pohodě. No, to ještě u peronu je, to se klidně ty dveře otevřít mohly. No, na konci nemáme moc místa, to je fakt naše zvozu akorát. A. Jsem moc nepovedl. Škoda, že nefunguje prostě to paketákový, krásný paketákový jako způsob, no to je škoda teda. To jako jo, s tím, že člověk mohl vyhrát, no. Tak je to teda chyba jedna a to si myslím, že chyba je a to mi nikdo nemluví. O tom, že jako paketák, si myslím, že hodně lidí řekne a on se v reálu taky tak nejezdí, já jsem to viděl častokrát, ale dobře, může někdo říct, v reálu se tak třeba nejezdí, OK. Ale to, co tady a v reálu je to zaručeně udělaný, že to vždycky bylo a je světně prostě známý. Tak je to, že ESO vám nebrzdí až do nuly EDBčkem, prostě ESO vám při nějakých 15, prostě od 8 do nějakých 20 za hodinu, pokud je typu podle mašiny, vám prostě vypne EDBčko. VTPka klidně brzdili na EDBčko do 6, úplně v pohodě. Klasiky vám ho vypli ve 20, úplně v pohodě, jo, i ve 30 klidně. A prostě se vám stalo, že prostě už to EDBčko není z čeho cucat. Takže vám naskočí vzduch a musíte odbržďovat. A tady vlastně v životě nic neodbrzdíte, že je to furt brzdí na max.
Pořád, tady to fakt furt brzdí, vlastně to EDBčko do poslední chvíle brzdí. To je chyba docela. Protože v reálu nebrzdí furt, protože v reálu se prostě vypne po nějaký době. Nebo prostě odejde, protože už není, že jo, jako možný ho využívat. A tady funguje furt, to je jako zajímavý. Docela. Já se nestěžuju, ono jako, taky bychom třeba tady horko těžko zastavili bez EDBčka, který by fungoval až do konce. Ale to, že v 10 za hodinu dáte brzdu a naskočí vám EDBčko, jako... 80 máme. Do Kinčperka. Já bych dneska rád dojel do Sokolova, jo. Takže uvidíme. On je to ještě docela kus. Ale jakože zastavujeme úplně furt, tak... Kdybychom jeli rychlí, tak jako do Sokolova, tak to je to v pohodě. No, když tak někde zastavíme nějaký tý prdeli tam. Tak, jedem. Zamrťouka, no to je jedno. Uvidíme. Ono, vlastně jakoby, já mám tady čas, jak dlouho natáčím, ale já tu mašinu startoval ručo, ještě předtím, takže vemte si, že nějaký 3-4 minuty je to mínus, jo. Takže to je tak 14 minut natáčíme. A když natáčíme 14 minut, tak to znamená, že je času dost, jo, že z půlhodinového videa ty místa, kde já nežvatlám, tak vystřídáme, takže víc tady bude, že by to teď mělo 8 minut, jo, takže bytečný přesně teď se dá. Tak, 80, tam máme 80, se to ještě možná rozjede, to je svoje výkonný. A já mu jen tak výkon snižovat jen tak, aby jsem se nerozjel nebudu. A zbývá nám vlastně jenom 3-4, no. To je zastavení. A to půjde, to půjde. To se nějak přežije. Tak, teď jako logicky kravina zrychlovat na 95, když je zase 80, jo. Takže já tam nechám těch 80. Možná s Panterem, když tady jezdí, tak třeba to se vyplatí rozjet, ale taky jako rozjedete to na 90, schodíte a brzdíte, jo. To moc eko není. Takže, tohle máme odbaveno. Takže už jednou 3 STFky, takže hlavno, ano, se známí. Cítice, známí jaký hovno a potom už Sokolov. Tak teď projedeme už se počne do 70. Tak konečně se rozjedeme na kiloty. Tady to je ježdění 60 s tím SM, to je jako mrdačka jako. To je strašný. Ale mě to extra nevadí, jako s tím jsem se jezdí fakt dobře. Takže tu máte tu automatiku a máte tady všechno možné, tak to skutečně není tak extra těžký. Tak, jinak teda příští video bude vlastně už zase jakoby z toho našeho cestování po trati Česká Třebová Olomouc, kde nás teda vlastně čeká už Messerschmitt, myslím, že vlastně ten. A s ním vlastně pojedeme zpátky do Olomouce. Tady to vidíme mezi to, taková jako suvka, trošku si ukážeme do věsa. A potom to tak, tady 95. Tak to stáhneme trošku tady tu. Už malinko, dobrá. No a potom už vlastně bude, to potom je hlavno, potom jsou hned Cítice. No, protože tamhle ta zastávka koukám, já si říkám, kde to je, tyjo. V reálu je to tady podle mě víc zarostlejší, já jsem tady byl taky ale naposledy před tu 30 lety. Vešli jsme se úplně perfektně. To je úplně přesně, tyjo. Přesně, že už to snad nejde, ale to je umašinou cedule. A konec vagónu přímo na konci peronu. Takže to je fakt dělaný akorát na 6 vozů, opět pánu, které. Kdybychom jich vzal 7, tak už bychom byli v hajzlu. A to bylo opravdu akorát zastavení teda. A kdyby by se zastavil pořád, co? Tak, tam bylo 85, tak to stáne. Tak to se strašně nechce vždycky tady rychlost prostě padat, normálně v reálu za to fakt, že jsme tady hned to jde dolů, tady tak to držíte 2 hodiny a dolů to nejde vůbec. Dobrý je, že VZ-ka do té držela klapačku. Že to je cajk, tak tady to máme postavený, tady náš nahoru.
Není tady nějaká chyba. Tady to člověk musí všechno kontrolovat důkladně. No, tady vidíte, třeba tady je to přehozený proto. Špatně. Tady je sice na druhý směr, ale i tak. Před Sokolem je potom skvělá jako vypínačka, nebo tam je dokonce stavovačka. To je jako fakt skvělá, takže myslím, že můžete ani brzy tím EDBčkem, nebo můžete. A musíte hodně dobře stáhnout ten zběrač, aby už jste mohli nahodit to zpátky a rychle zatím nahodit a rychle do brzdy, no. Nějakový. Jako bržení do Ošelína, no, tam je jako podobná situace, no. Máte vlastně vypínačku, vyhybku a zastávku. Takže co stáhnete dřív, abyste hned po výpce nahozovali a rychle zastavili. Tak, 5.8 den. Schodíme to, už tady bude za obloukem ta zastávka. Myslím, že to je stanice nebo zastávka upřímně. Věřím, že zastávka, přece to je jako víc kolejový, ale to je spíš už prostě na nákladní rangír, že jo. Tak, jedem. Už jenom Sokolov. 31 akorát to bude, no. Tam budeme tady 35, znamená půl hodiny videa. Bajvočko, to je akorát, že se stříhá na nějaký 20-23. A bude to akorát video, no. Jinak teda v příštím videu uvidíme, jestli to dojedeme tady to do VAR, mohli bychom to dojet do Karlových VAR. A mohli bychom to dojet i klidně až někam dál, třeba jít potom zpátky s Vectronem, taky by to mohlo být docela vtipný. Ale abych spíš udělal třeba tu Budějovickou, tam prostě ty ESA patří a podeci se LS 06 s nějakým 60 mese nebo 114, něčím podobným. Ta LS 06 a teda LS 90, kterou máme tady, ta je prostě taková dětská. Já už to řeknu. Tak, 95, takže dáme 90, takže plus tady dáme. Ještě, tak. Tak, stále nesmíme zvedat sběrače, tady máme stáhnout sběrač. Teď už vidíme už i stanici a tady až vzadu je zvedněte sběrač, jo. Už jsme vlastně skoro ve stanici, takže projedeme, zvedneme. Nakopneme. Nakupnu to máme, ještě hned nejdu do EDBčka nebo hned nejdu do brzdy, protože to ventvo nemá rádo a můžu v klidu začít brzdit. Sokolov už je delší, tam se vejdem. Jsem mačkal moc věcí najednou a vešli jsme se sem úplně krásně. Tak jo, takže tohle byla průjížka s novým mesem. A v příštím videu teda si dojedeme do VAR aspoň. A se nás těším u dalšího videa. Mějte se, čau čau.